Dostávám se k našemu hlavnímu lékařskému tématu. Vítám tady pana docenta doktora Petra Dulíčka z fakultní nemocnice v Hradci Králové. Dobrý den. Jak už Ester na začátku řekla, řeč bude o poruše srážlivosti krve, takže nemůže nastat jiná otázka, než co to je. Tak porucha srážlivosti znamená, že ta naše krevní hemostáza, systém srážení krve nějakým způsobem porušena, a to buď to ve smyslu, že ten jedinec má sklon ke krvácení, anebo tedy do té druhé polohy, že má větší riziko vzniku trombózy. My se asi budeme věnovat dnes spíš té skupině tromboembolické poruše krve. Je to tak, kdy se tvoří ty tromby? Je to hodně časté onemocnění, pane docente? Tak tromboembolická nemoc jako taková je třetí mezi výskytem, tedy kardiovaskulárních chorob. Je to onemocnění poměrně časté, protože ve věkové kategorii kolem 40 let zhruba jeden z tisíce jedinců za rok dostane trombózu, čili pod pojmem tromboembolická nemoc většinou tedy máme na mysli výskyt té krevní sraženiny v žilách, a to zejména v žilách dolních končetin. Jak se porucha srážlivosti krve projevuje jinak? Jak to poznáme třeba, jestli to poznáme? Tak do té doby, než tu trombózu dostanu, tak to nepoznám. Já nevím, jestli v sobě mám nějaké faktory, které mě k tomu více predisponují nebo ne. Já mohu eliminovat aktivně ty, které jsou dobře známé, jako obezita. Jistě neovlivním vyšší věk, protože stárneme všichni, ale samozřejmě, až dostanu tu trombózu a projdu kompletním vyšetřením, tak se mohu dovědět, že mám větší pohotovost ke vzniku tedy krevní sraženiny. Jakou roli hraje dědičnost? Tak dědičnost hraje poměrně velkou roli. Je velmi zajímavé, že dlouho se o tom vůbec nevědělo, že jsou mezi náma jedinci, kteří mají sklon k trombóze a mají to v genech. A dneska dobře víme, že vlastně 5 až 10% obyvatel Evropě, i tedy v České republice, mají nějaký znak, který je více predisponuje ke vzniku této sraženiny. Kterou část pokud populace nejvíc postihuje? Tak postihuje to rovnoměrně muže i ženy a s tou vrozenou vlohou se rodíme, ale tím, jak stoupá riziko trombózy během života, tak stoupá samozřejmě pravděpodobnost, že se ta trombóza projeví. A jsou nějaké období v životě, třeba ženy, když se zaměříme na ženy, kdy to hrozí více? Určitě to je rozdíl mezi tedy oběma pohlavími, protože u mužů je to většinou později, ale ženy tím, že tedy jsou gravidní nebo užívají hormonální antikoncepci, tak to riziko v těch tedy věkových kategoriích v tom produktivním věku je větší. To znamená, že za to může ženský hormon, že za to může estrogen, nebo že ten hormon to může přímo způsobit? Tak ty hormony, ať už fyziologicky v těhotenství nebo donané, vedou k určitým změnám v tom krevním mechanismu, v tom srážení, a takovými komplexními mechanismy skutečně zejména vnímavé uživatelky tedy predisponují a tu trombózu můžou dostat. Obecně, jaké jsou možnosti léčby? Tak léčba je u nás dostupná jako kdekoliv jinde, je standardní, není s tím problém, ale ne u všech jedinců se podaří ten trombus, tu krevní sraženinu eliminovat, odstranit. No a může tedy ten jedinec po té trombóze skončit s tím, že tam má chronický trvalý trombus a může mít potom z toho problémy v dalším životě. Kdybych se vrátila ještě k těm hormonům, tak jaký je váš názor jako hematologa na užívání antikoncepce a vzniku trombózy? Tak to, že hormonální antikoncepce je spojena s vyšším rizikem trombózy vůči tedy ženě, která ji neužívá, o tom víme mnoho let, prakticky více než 40 let. Vyvíjí se nová kontraceptiva, které obsahují méně těch hormonů, takže to riziko klesá, ale přece jenom to riziko tady je, ale my ho máme dobře vyčísleno. Je, dá se říct, že málo o kterém dalším rizikovém faktoru je tolik známo jako o užíváním hormonální antikoncepce. Jak je vysoké tady to riziko? To riziko
je takové, že ono záleží, o jaké antikoncepci se tedy bavíme, o formě, protože některá kontraceptiva nejsou spojeny vůbec s rizikem tromboemboly, ale takové to nejčastější užívání té perorální, čili ústní formy antikoncepce, která obsahuje oba hormony, tak tam to riziko je, že 2 až 4 ženy z 10 000 za rok tu trombózu dostanou. To je číslo, které ať děláme, co děláme, tak prostě platí. No, to není tak dávno, co vyšly velmi poplašné články na toto téma. Necháme to do druhého vstupu? Necháme. Tak dobře. Já si myslím, že nalákáme diváky, protože určitě spousta z divaček to četla, že probereme právě ty články o lajdenské mutaci a o hormonální antikoncepci a trombóze. Tak vy to uvedete na pravou míru, ale teď vás poprosíme, abyste šel k počítači, kde na vás čekají dotazy diváků. Dobře, děkuji. Vracíme se k našemu hlavnímu lékařskému tématu. Docent doktor Petr Dulíček do této chvíle odpovídal na vaše dotazy, kterých přišla velká spousta. Pane docente, my jsme skončili to naše první povídání tím, že v médiích proběhlo spoustu povídání o antikoncepci, trombozách, mrtvici a taky slovo lajdenská mutace. Tam padlo, tak vysvětlete, o co jde. Já to vysvětlím nejdřív, se omlouvám některým divačkám, psali mě, že se málo usmívám, tak to se pokusím napravit, ale ta lajdenská mutace je nález, který v genech vede k jedné změně a těch u nás zhruba 4-5% obyvatel, který má, tak má asi 3x až 5x větší riziko, že dostanou trombózu. Většinou ta trombóza se vyskytuje, pokud se přidá další rizikový faktor, jako je operace, přiložení sádry, dlahy, no a nebo také nasazení té antikoncepce, nebo i fyziologická gravidita. Takže je to takový faktor, který čeká na svoji příležitost a jakmile se přidá ještě něco dalšího, tak dojde k té trombóze. Na začátku roku vyšel článek, který tak jako velmi varoval a vyvolal spoustu reakcí. Asi bychom byli rádi, kdybyste na něj zareagoval i vy. Můžeme připomenout, o co tam šlo. Tam šlo právě o kombinaci lajdenské mutace a antikoncepce. Jaký je váš názor nebo jak s tím souzníte, co tam bylo? Tak článku je celá řada. Tento zmíněný nebyl příliš vydařený, protože obsahoval řadu tedy opravdu nepravdivých informací, jak o procentu výskytu vůbec lajdenské mutace v populaci, ale my to riziko, že žena dostane trombózu při užívání hormonální antikoncepce a majíc lajdenskou mutaci, skutečně velmi dobře víme a nikde na světě, skutečně to bych chtěl zdůraznit, a je to i v materiálech našich odborných společností, nikde není psáno, že by se rutině mělo cokoliv, včetně té lajdenské mutace před nasazením hormonální antikoncepce, vyšetřovat. Ty pravidla jsou jasně daný. A jenom k osvětlení tedy míry rizika, to riziko je, že pokud má žena lajdenskou mutaci, má jeden znak, čili takzvanou heterozygotní formu, tak je to zhruba o 50 žen z 10 000 na rok, kteří dostanou trombózu. Čili dneska platí, že pokud nejsou další rizikové faktory přítomny, tak ta samotná lajdenská mutace není kontraindikací užívání hormonální antikoncepce, protože si vemte, jaké velké číslo do těch 10 000 by vlastně z toho bylo eliminováno a co by samozřejmě vede i k dalším faktům, jako nechtěným graviditám a podobně. Čili ty postupy a míra vyčíslení rizika je dobře známa. Tak mě ale potom napadá, proč takové články vůbec spatří světlo světa, než kvůli, že jsou pod tím článkem podepsaní odborníci. Tak na to bych musel odpovědět, takže potřeba se zeptat ten, kdo to píše, a protože tady není, tak těžko vést tu polemiku. Ty motivy mohou být různé, ale skutečně já si myslím, že by se mělo vždycky vycházet se z faktů a reálných čísel, nikoliv tedy nějak si strašit ty uživatelky, protože skutečně pak takové články nebo vystoupení vedou k tomu, že k nám tady velmi
vyděšené uživatelky po mnoho let hormonální antikoncepce volají a jsou dosti vyděšeni, takže si myslím, že skutečně i to jsem přinesl tady, to stanoviska odborných společností jsou jasně daná. Už jsme si povídali v tom prvním vstupu, že u žen ta hormonální disbalance může způsobovat trombózy a takovým stavem hormonální bouře je určitě přechod. Je to období, které je rizikové pro ženy pro to, aby dostaly trombózu, anebo tam jsou spíš rizikové ty hormony, které se uměle třeba užívají v době přechodu? Tak samozřejmě, pokud tam ty hormony dodáváme, tak je to spojeno se zvýšeným rizikem trombózy, ale ten vlastní přechod, no tak, jak jsem řekl už úvodem, vlastní věk patří mezi rizikové faktory, takže tak, jak stárneme, tak každou dekádou věku máme větší riziko trombózy, takže taky ne zřídka ten přechod vede, který že k náběru tedy hmotnosti, a to je také jeden ze tedy podstatných rizikových faktorů pro trombózu. Jsou nějaké rizikové situace, když se vrátím k tomu našemu původnímu tématu, k poruše strážlivosti krve, pokud víme, že touto trpíme, jsou nějaké rizikové situace a chování? Tak ty rizikové situace dobře známe, určitě to jsou operace nebo všechny situace, které vedou k znehybnění, imobilizaci, potažmo zejména imobilizaci dolní končetiny, takže přiložení sádry, dlahy a tak dále zvyšují riziko trombózy. Častou otázkou, a to i tady v tom chatu, byla otázka cestování letecky, ono to je považováno za riziko, ale jsou to lety, které jsou delší než 8 hodin, většinou transoceánské. Také se používá termín economy class syndrom. Je to tím, že toho prostoru je tam málo. Většinou si ten pasažer dá nohu přes nohu, usne, něčím se uspí a jak tlačí na tu podkolení žílu a nedbá na hydrataci, aby nemusel často chodit na toaletu, tak tu trombózu může dostat. Jedná se skutečně o ale lety dlouhé a nebo cesty přes noc autobusem. Doporučujete tedy kompresní punčochy pro lidi, kteří mají třeba sklony k trombózám, nebo stačí, když se budou pravidelně procházet po palubě letadla? Tak určitě by měli dodržovat doporučení těch leteckých společností, aby dbali na dobrou hydrataci, ale nealkoholickými nápoji, ne, čím se sám neřídím při cestách, protože se lépe spí, ale to je vedlejší. Určitě by měli cvičit s dolními končetinami a projít se. A ty, co už trombózu měli, nebo jsou skutečně vysoce rizikoví, pak máme dostatek prostředků, jak farmakologicky předejít té trombóze, a běžně to v poradně a v ambulanci děláme, že jim vydáme nějaké injekce a dáme jim tomu zprávu, aby neměli problémy, a skutečně pak to riziko je extrémně malý. Divačka se ptá, co znamená, pokud v krevním testu obvodního lékaře jí vyšla hladina trombocitu 540 a jakým způsobem se dá hladina snížit a jestli jí hrozí nějaké nebezpečí? Tak to je velmi důležitá otázka, protože ta hodnota může být působena například jenom tím, že má chudokrevnost, nedostatku železa, pak to pro ní nemá význam vůbec žádný, anebo také to může být první příznak některého tedy krevního onemocnění. V každém případě by měla být vyšetřena specialistou, hematologem. Ptá se divačka, jak se léčí plicní embolie a jestli musí pacient po embolii užívat doživotně nějaké léky na ředění krve. Tak ta plicní embolie ve většině případů, pokud ten člověk tedy není oběhově tedy selhán, kdy se ten trombus rozpouští takzvanou trombolízou, tak ve většině případů se používá lék heparín, nízkomolekulární heparín, a pak se převádí ty nemocní na ten varfarín. Jestli ho každý užívá celoživotně, tak většinou ne. Ta délka závisí na tom, jak té situaci došlo, jak byla těžká, a dalších rizikových faktorů. Většinou je to 6 až 12 měsíců, ale bez znalosti těch dalších faktorů to nelze. Ale samozřejmě jsou i jedinci, kteří dostanou z ničeho nic těžkou plicní embolii, a pak ta terapie může být celoživotní. Tatínkovi byla diagnostikována leidenská mutace, u mě při vyšetření prokázána nebyla, nicméně mám dvě dcery a vzhledem k tomu, že vím, že mohou být problémy ve třetím trimestru těhotenství, ráda bych měla jistotu, že ani oni tuto nemoc nemají. Mohu být nositelkou této nemoci, když já sama ji nemám?
Tak když ona ji nemá, tak ty děti ten znak po ní dostat nemohou, ale samozřejmě nelze vyloučit, že by zcela náhodně, tak jak jsem říkal, že 5% obyvatel to má, že by ten tatínek to měl, tak to dědeček, pak může dostat. Ne, manžel. Ne, já bych řekla, že to je tatínek. Ne, dědeček měl, ale že by to mohl být tatínek těch dětí, myslíte? Tak já jsem to pochopil, že to je dědeček, který má dceru. Ano, ano. A ta dcera má děti. Ano. Tak. A když dcera to nemá, tak její děti to po ní mít nemohou, ale mohli by to dostat od tedy manžela té. Po otci vlastně. Ten po otci těch dětí. Ten dědeček pro ně nemůže být nositelem tak, toho tak. Viru. Nebo té choroby. Ta genetika je strašně komplikovaná. Je komplikovaná, někdy přináší i překvapení při vyšetření. Ano, někdy je lepší nevyšetřovat. Co ty se směješ? Čekám, až bych číst otázku. Já už čtu. Tak naší divačce je 65 let, má vysoký krevní tlak a ptá se, jestli vysoký krevní tlak souvisí s trombózou. Jestli je takový pacient více ohrožen. Tak vysoký krevní tlak je riziko, ale většinou pro ty příhody arteriální, jako infarkt myokardu a cévní mozková příhoda v té žilní trombóze nehraje až takovou roli. Dívečka se ptá, jaký rozdíl je mezi trombózou a embolií? Tak ta trombóza je výraz pro tu krevní sraženinu kdekoliv teda v cévním systému a ta embolie znamená, že část nebo i celá ta krevní sraženina se odrolí a vmetne se tedy do plicního oběhu. Divačce se často spouští krev z nosu, hodně u toho krvácí a ptá se, jestli to může mít souvislost s tlakem, trápí to i jejího 10letého syna. Tak to je obrácený problém, pokud mají krvácení z nosu, tak samozřejmě u té dotyčné osoby, která má vysoký krevní tlak, tak ten se na tom může spolu podílet, ale u toho syna ne. Stálo by to jistě za vyšetření, jestli nemají nějaký tedy obrácený problém, větší tedy sklon ke krvácení. Určitě navštívit hematologa. Moje švagrová píše, divačka ze Znojma si před měsícem ošklivě zlomila kotník. Překvapilo nás, že jí lékař i hned předepsal injekci proti srážení krve, kterou jí její manžel následující dne píchal do břicha. Je to obvyklý postup a hrozila jí trombóza nebo embolie? Co dál dělat, aby riziko nenastalo? Tak určitě je lepší, když člověk nemá více informací, že tuto tedy terapii dostala, protože skutečně to riziko, že by pak dostala trombózu nebo embolie, je velmi malé, takže určitě je dobře chráněna. Ve všech případech to nutné není, ale pokud neznáme věk a další rizikový faktory, tak se nelze vyjádřit. Pane docente, teď už poslední úkol pro vás vylosovat tři naše diváky, kteří se vás dotazovali. Máme pro ně připraveny opět nějaké knížnice, ne nějakou kosmetiku, zkrátka radůstky. Tak, můžeme poprosit o tři kartičky. Tak. První. Hana Veselá je prvním výhercem. Druhý výherce je Vlasta Zavoralová. Můžete dalšího, poslední, ano. Někteří posluchači si přímo přáli, aby byli zařazeni do slosova. Všichni jsou zařazeni. A teď záleží na vás, ale koho vylosujete. A teď je to na vás, ano. Markéta Němcová je třetí. Pane docente, moc krát děkujeme. Mějte se krásně. Já také moc krát děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.